Come on.
Zeit. Amen. Thank you.
Lisa, ecco, ce l'ha poi? Thank you.
No. Seš tam pozdě. Já jsem to tam chtěla, víš? Já na rozdíl od tebe ball. Huh.
Thank you.
Jdem, jo? Chceš se vyházet, jo? Nechcem, no. Jo, takhle. Jo. Thank you.
Daj. Boy. Boy.
Buďte jízdenky. Zastavit, jo? Zastavit a už jim zelit holka potom.
zápasu.